Areál pražské tržnice v Holešovicích je od roku 1993 chráněn jako kulturní památka České republiky. Vedení pražského magistrátu chce proto jeho prostory zkultivovat, aby byla zachována důstojnost tohoto historického objektu z prvky secese a novorenesance. Na konci roku 2018 proto vypověděla smlouvy venkovním trhovcům a majiteli nevěstince. My nechceme, aby ty stánkaři zcela zmizeli z tržnice. Chceme pouze zkultivovat ten způsob prodeje, takže jsme jim nabídli náhradní prostor v jedné z volných hal a o tom v současné době jednáme. Krok pražského magistrátu kvitují i protagonisté společnosti Jatka 78, kteří v areálu provozují divadelní představení a moderní cirkus. Diváci, kteří sem do toho divadla jdou poprvé, tak jsou překvapeni, čím se vlastně musí jako prodírat. Většina majitelů stánků bere tuto variantu spíše jako likvidační. Bojí se hlavně ztráty zákazníků. Navíc jsou podle nich prostory v hale nedostačující. No je to menší, je to úplně stranu mimo jako zóny takhle, co jsou tady ty. Na první, když to tady bude vyklizený, tak ty lidi sem nebudou chodit ani do těch kamenných obchodů, jo. Zhruba 20 stánkařů má uzavřenou nájemní smlouvu s firmou Delta Center a právě ti se brání, že Praha nemůže jejich stánky odstranit. Firma před 7 lety dostala od magistrátu výpověď, ale od té doby se s městem soudí. A zajedno já mám tady smlouvu s Deltou, platím k soudu. Takže nevím, co jako tady řešíme. Podle radního Pavla Vyhnánka je však smlouva se společností Delta Center neplatná a není potřeba čekat na rozhodnutí soudu, který se případem zabývá. Ta smlouva byla v souladu se všemi předpisy vypovězena, ukončena již v roce 2012. Přestože většina nakupujících by ocenila lepší přehlednost a uspořádání tržnice, odstranění stánku nevyžaduje. Je tu nepořádek, no, kdyby tu nebyl takový nepořádek, tak by tady ty stánky třeba mohly být. Já bych řekl, že v těch kamenných obchodech to asi bude lepší, útulnější. Tak asi by to nevadilo, kdyby to vypadalo líp. Majitelé stánku věří, že se jim podaří do konce února záměr hlavního města změnit. Skutečnost, že by v případě neuposlechnutí výzvy došlo k nucenému demontování stánků, si zatím nepřipouští. David Vilček, Televize Praha.